Romu vyskočí nahoru asi tam. Kde je Salvator? Ty jsi to představil asi, že? Čo jo? Salvator! Já si zvrtil mahutí, vole. Salvator dvojka. To bylo jak prvé líšku, vole, běž! No mrda, tak můžeš, no, v prchu. No, já si tam nemůžu odkládat. Máš 3 metry, ty musíš udělat tak jenom asi tam. Hej, Dali. Dalibor. Rozsypal, dobře. Dobře, ty jsi. Sebo. Hej, když to dá on, já to dám taky, vole. Ale jo, to je jenom to víte. On je vysoký, ta piče. To musíš dát? Já bych se tam ani nechytil. Říp, dívej. Kde bych to udělal z druhé strany? Udělal jsem levak. Ale to je ostré, mi tež teče. Tady, vole. Tam je něco. To. Hej, ty si hážu. Šakal jde na to. No dobré. Tady to je těžší z té strany. Tady to je lehčí. No to je šestě. Dej bundu. To je lehčí. Ty máš úplně... Ještě kousek, no. Dobré, brza. Já to zkusím teď ještě. Já jsem levá, že? Tak jsem levá, že? Ej, ty jsi úplně z toho prostě. Hey, I'm from the future. We round the future to the present. Boys, they don't ask how. Fuck the past, motherfucker. He's the shit right now. He's Cinderella man, Cinderella man, Cinderella man, Cinderella man, Cinderella man, Cinderella shape. Hey, Mickey. Hey, Mickey. You saw that, sir. I'm podřený Mickey. Jsi mládí. Ty se mládí, naučíš to ve stáří ještě z boku nám. Ne, co? Pětr nemí přejít. Já se chce projet. Go! Jedem. Go. Uvnitř. Jo, ona je dobrá, vole. Dobré, nedávám. Dobré, jdeme zpátky.